Česká televize uvádí francouzsko-německý seriál. Lovci draků. Hřbitov trojrožců. Tak, Leopoldíku, dneska si fakt pošmákneš. Když Gvizdo loupá brambory, tak to je vždycky hostina. A protože si musí u mámy odpracovat 3 týdny za dlužný nájemný, nastanou jistýmu prasátku zlatý časy. U všech dračích zubů, pojďte ven, to musíte vidět. Ty nový křídla u vrtulníku, ty fakt berou dech. Uznávám, že výběr barev je spornej, ale až to trochu chytne patinu, kruči píšek, co to je? Jak může takovej obr lítat? To je ale krása. Taková loď musí stát celý mění. Pane, vítejte v mém skromném, ale pohodlném hostinci. Náš dům je proslulý vynikající kuchyní, osobitým půvabem pokojů, poklidem. Jančo a Gvizdo, ty dva pány najdu tady? Ano, stojí před vámi. Gvizdo a Jančo, lovci draků. K vašim službám, pane, pokud vám nejde o loupání brambor. Filidor Netker, obchodník s uměním a starožitnostmi a jak vidno vyznavač drakokapitofílie. Jak to bylo? Drakokapitofílie, neboli tento pán sbírá dračí hlavy. Přesně tak, svou sbírku bych při vší skromnosti označil za famózní, ale k dokonalosti sbírky chybí jeden slavný exemplář. Aha, vy nemáte Gandormaka. Gandormaka? Ta mě nezajímá, obyčejný dravec jako mnoho jiných. Ne, v mé sbírce totiž chybí už jenom trofej z trojrožce. Borbacus tricornus, vážně? Vy chcete bíložravce mezi všechny tyhle bestie? Nejde o ledajakého bíložravce, vy neznáte pověst o hřbitově trojrožců. Trojrožci odjakživa odcházejí zemřít na tajný ostrov Atanazar bez ohledu na místo, kde žili. Vede je tam instinkt, když se blíží jejich konec. Famózní, že? Rád bych ten ostrov našel. Nebylo by jednodušší podívat se po trojrožci tady v okolí? Ne, v žádném případě. Toto je velmi vzácný druh. Svého trojrožce si nejlépe opatřím tady na tom ostrově. Ne, tohle my neděláme. Zabít trojrožce na jeho poslední cestě přináší smůlu. Kdo říká zabít? Mně by stačila hlava zvířete, které už tam dokonalo. Vidíš, Lianču, tak je to. Nemožné. Jo, protože my jsme lovci draků a riskujeme životy pro záchranu nevinných a hlavy z dechlin nezbíráme. Je jasné, že zastáváme odlišné hodnoty. Rozumím, mluvme o vaší hodnotě a o 50 000 zlaťáků, které vám za toto nabízím. No tak někoho nevinného k zachránění snad na tom ostrově najdeme, ne? Chudáček Gvizdík musí letět tak daleko, aby se vrátil jako boháč. A já ho těma jeho jemnýma ručkama nechala loupat brambory. Ručkama, který by měly podepisovat smlouvy a vyplácet mince. Brát jemný věci jako snubní prsteny, kterými navlíknou. Gvizdo!
Ty sečáku, moje krásný nový prostěradla. No počkej, hochu, až se vrátíš. To teprve něco uvidíš. Dobrý vítr, slunce pěkně svítí, vypadá to na krásnou cestu. Ty trojrožce byste přece našel sám. Máte vzducholoď a plán ostrova. Ten plán neudává přesnou polohu. Kromě toho pověst vypráví, že ten hřbitov chrání jiní draci, divocí kerkozarové. A proto potřebují lovce draků, aby mě chránili. Tak se na to podíváme. Ten trojrožec uprostřed představuje ostrov Atanazar. A tyhle tři slunce, co tvoří trojúhelník, mi něco připomínají. Podívej, tady je dálný východ. No jasně, jsou ostroví Krano. Ten hřbitov bude na jednom z těch ostrovů. Famozní, zamíříme na severo-severovýchod. Ale to není někde za rohem, znamená to nejméně 6 dnů letu bez mezipřistání. Proto není radno otálet. Ostrov Atanazar vyrážíme. Au. Co vy na to? Je pěkné, když prší, vidíte? Nemáte hlad, přátelé? Úžasný přístroj. Moc chytré. Já bych spíš řekl složitý, když to náš vrtulník je silný a jednoduchý. Přesto doufám, že naše expedice proběhne hladce. To bych netvrdil. Poloha ostrovů je vůči magnetickým polím Krana nestabilní. Krano tvoří vulkanické planety, které jsou v pozici slunce. Nepodstatné. A pak je tu ještě ta velká louže, velký vodní puchejs, který záludně šplouchá kolem. Tý by bylo lepší se vyhnout. To je všechno bezvýznamné, milí příteli. Raději si doje z fazole, než vystydnou. Pořád jen fazole, fuj. Jo, každý den jíst fazole, to je na palici. Měli jsme si vzít vlastní zásoby. Poslyš, k tomu mě něco napadá. Do jídla se radši pusť, neb s fazolí roste chuť. Co se děje? Blížíme se k souostroví Krano. Teď ještě musíme v tom zmatku najít náš ostrov. Podívejte, trojrožec míří na Atanazar. Máme štěstí, stačí letět za ním. Ale tenhle vypadá na umření asi tak málo jako my. To je na tom právě famózní, jejich poslední cesta může trvat roky. Jo, co naděláš, sotva se narodíš, už aby se schystal na hřbitov. Co je to za život? Trojrožci žijí stovky let. Jsou trpěliví a stateční. Co si to namířit k němu, useknout mu kebuli a pak to stočit k domovu? Přerušit tomu ubohému tvoru poslední cestu je naprosto vyloučeno, váš přítel má pravdu. Pouť trojrožců je posvátná. Heleďte, navrhuju to i kvůli vám, ale když si tak potrpíte na fazole... Ah, to je krása, famózní nádhera. Ty
Tihle ptáci jsou dramokové, oblíbená kořist ohnivých drak. Letí v hejnu, aby se chránili, a to znamená jediné, že se cítí ohrožení. No, nazdar bazar. Ohnivej drak si dá dneska pro změnu něco jiného. Něču, pomoc! Daština se zachrání, famózní. Famózní? To těžko, to je ta velká louže. Zákeznej ohnivák. Nečekal jsem, že to přežijeme. Jen zatím nemůžeme letět dál. Můžeme se přece plavit po vodě, ne? Mám ještě něco. Komu to jde s jehlicemi, díra v plachtě problém není. Země na obzoru. Vidíte tu horu? Vypadá jako trojrožec. Velká louže dorazila k Atanazaru. Řeknu vám, to je ale půvabná krajina. Trojrožec. Stopa je stará nejvýš 2 dny. Brzy budem u cíle, je to... Famózní, no jo, to už známe. Hele, jestli jsem ten trojrožec putoval celý léta, tak už na pár minutách nesejde. Nehneme s ním. Ale to se nám hodí. Ukončíme chudákovi trápení, sebereme mu hlavu a tak je to... Tak to ne. Nebylo by slušné zabíjet to ubohé zvíře před cílem jeho cesty. Musíme mu pomoct, jinak zemře vyčerpáním už tady. A co Kerkozarové? Myslíš taky na ně? No tak, pomozte mi! Hřbitov je asi tam nahoře. Oh, skvělé, to by bylo vážně fam... Vážený pane Netker, je přece tolik slov, když se člověk zamyslí. Skvělý, geniální, výborný, špička, super. Tak už s tím svým věčným famózní jednou provždy přestaňte. Teď je u cíle. Musím říct, že je to v skutku velkolepé. Ano, je to famózní. Myslím, že náš přítel usnul věčným šlofíkem. Liančo, ufikni mu hlavu a pak... Změna programu, teď jde o naše hlavy. Pomoc, je to náma.
Je to dobré, už nás nechali na pokoji. No s tím bahnem jsme nabrali také pach džungle. Kerkozarové nás tak těžko vypátrají. Tak je to hotový, naložíme hlavu na loď a pak hajdy domů. Hotové? Dá se to tak říct? Neslyším klukot srdce, ale má silný krunýř. Už to má za sebou, tak do práce, siláku. Odpusť, trojroháčku, ale tvá cesta je u konce. To je jed z rapiosaura, trochu to zabolí, ale pak se dostaví krásný spánek. Vážený pane, snad jsem k vám byl předtím trochu hrubý, ale slovo famózní je vlastně moc hezké. Tak už jsme se probudili. Měl jste pravdu, milý Gvizdo, co je mi do hlavy nějakého bíložravce? Mě zajímají jen jeho rohy. Z těch se dá totiž vyrobit pozoruhodný prášek, který prodlužuje život. Tak je to, díky němu budu dlouho žít, ale taky zbohatnu. Králové a knížata mě zahrnou zlatem, jen aby z něj získali alespoň špetičku. Tak vám jde tedy o peníze. Víte, milej pane, vy jste mi tak sympatický, že se s radostí vzdávám celé odměny. Jak milé, ale jelikož chci zůstat jediným, kdo zná tajemství Atanazaru, musím vás tady nechat taky. Budu naživu stejně dlouho jako trojrožec, zatímco vy velice záhy skončíte v žaludku Kerkozara. No, není to snad famózní? Udělejte někdo něco, cokoliv, já nechci umřít. Pomoc! Pomoc! Křičte si, jak chcete, nikdo vás neuslyší, kromě nás tu stejně nikdo není. Myslíte? Jsem na tebe moc pyšný, Gvizdo. To jsi udělal v skutku skvěle. Cože? Co jsem udělal tak skvělýho? Může to pro nás taky skončit špatně, ale ty jsi předstíral strach, abys přivábil Kerkozary a ti pak sežrali pana Netkera. Díky tobě zůstane tajemství trojrožců zachováno. Fakt? To, že jsem udělal? Ale to tajemství je mi teď ukradený. Měl jsem vás všechny oddělat hned. To jsem zařídil fakt skvěle. Místo pár hodin, tak budeme žít 10 minut. To není možné, byl přece mrtvý. Ne! Je po něm famózní. Ne! Honem pryč, než nás ty bestie najdou. Nejdřív musíme dostat toho trojrožce na hřbitov. Zbláznil se, za chvíli se na nás vrhnou. Je třeba respektovat jeho poslední vůli. To jo, ale tvůj trojrožec na cestě jsem urazil 1000 kilometrů. Tak co záleží na nějakých 50 metrech, ne? Hele, u takového nesmyslu já bejt nemusím. Jasný, Liančo? Naložím trojrožce na tyhle kmeny. Vy ty kmeny budete pokládat přede mě. Hlavně žádnou ulejvárnu, jo? Pospěš si trochu. To bychom měli, příteli. Teď odpočívej v pokoji. Neodváží se vstoupit na hřbitov. Mají z trojrožců strach. Teď vylezte na vůz, ale pomalinku. Připraveni? A jedeme! Hej! Liančo, za tebou!
kobylky. Díky, trojroháčku. Hladina vody hodně poklesla. Pojď dolů, pospěš si. Nejdřív nakládat. Ne, Gvizdo. Místo peněz si vezmeme rohy. Ha? Hoď je zase nahoru, jestli chceš. Gvizdo, ke kormidlu, styči k plachtu. Safra, Porte, velká louže je na odchodu. Přece to nemůže být složitější než vrtulník. No tohle, taková drákovina. Jo, hurá, Hektor žije! Kde jsou vzestupné proudy? Musíme se v nich udržet. Jsme moc těžcí. Buď ty rohy, nebo my, Gvizdo. To snad ne. No, bezva, zase se vrátíme s prázdnýma rukama. Jestli nás tam ta loď vůbec doveze. U všech svatej. Hele, mami, vidím je, vracejí se. Ach jo, moc toho ale nevezou. Ve srovnání se svatým Jiřím je tohle pěkná kraxna. A kde je váš klient? Na hřbitově, ale to je na dlouhý povídání. Jestli tomu správně rozumím, jsou všechny zlaťáky fuč. Ne, úplně. Podařilo se mi z lodě zachránit tenhle pytlíček. To sotva stačí na vaše dluhy, když vynechám svý prostěradla, takže si fofrem hledejte práci. Už jen 3 dny na dluh, prosím, než si trochu odpočinem, jo? Ne. Na světě není nic hezčího než vlastní postel. Kde mám prostěradlo? Strašně to škrábe, teď je to úplná hrůza. Janeline, vrať mi prostěradlo. Takhle přece nemůžu spát. Janeline, už se těch prostěradel ani nedotknu, slibuju, Janeline. Hráli v českém znění Filip Švarc, Pavel Šrom, Tomáš Juřička, Klára Nováková, Valerie Zavacká a další. České znění připravili Helena Kavková, Eva Štorková, Klára Maté, Zdeněk Dušek, Hana Samolová, Pavel Fuchs, Alena Poledňáková, Vladimír Tišnovský a Libor Hruška. Česká televize 2013.